Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Naladil jste si právě Svobodný vysílač, od kterého vás zdraví Vítek v našem pravidelném čase 19 hodin. Karel Srb se narodil 18. ledna 1937 v Berouně. Je českým hudebním publicistou a koncem 60. let spolu založil jazzovou sekci, která původně působila pod Svazem hudebníků. Právě jazzová sekce se za socialistické éry podílela na vydávání legálních i zakázaných publikací, včetně samizdatu. Po dlouhá léta se právní cestou úspěšně bránila svému zrušení, ale nakonec byla v roce 1984 její existence definitivně ukončená. Karel Srb byl spolu s dalšími členy jazzové sekce v roce 1986 uvězněný. Objevil se však také v neoficiálních seznamech spolupracovníků u státní bezpečnosti. Nejenom o tom si budeme v dnešním programu na Svobodném vysílači vyprávět s mým hostem, kterým je právě předseda a spoluzakladatel jazzové sekce Karel Srb. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer, taky. Děkuji za pozvání. Já bych možná začal v úvodu takovým menším zamyšlením, trošku delším, potom ty otázky samozřejmě budu koncipovat kratší, ale takové trošku delší zamyšlení v úvodě, protože minulé generace nám zanechaly díla literární, hudební, malířská, divadelní, filmová, architektonická a tak dále, která obdivujeme v podstatě až doteď, celá léta, celá staletí. Jenomže dnes se zdá, jakoby všechno krásné, estetické, zajímavé, originální, řekněme logicky smysluplné, prostě obyčejně hezké, bylo spíš na závadu. Teď převládá trend nudně blábolit, zošklivovat, malovat blátem nebo výkaly, dekonstruovat, dělat umění z převráceného záchodu, znesvěcovat kostely, trhat vlajky, věšet trencle na hradě, sochy se vstyčeným penisem, stříkat na zdi grafity, ukazovat vstyčené prostředníčky a tak dále a tak dále. To je ta postmoderní doba. Co si podle vás pomyslí budoucí generace o nás a naší době, o současném umění? Myslíte, že bylo dřívější umění bohatší v tom tvůrčím a řekněme uměleckém rozměru, když si rozvzpomenete, co jste vydávali v jazzové sekci, anebo se mě to jenom zdá? Jsem takový trošku skeptik. Děkuji za otázku, protože já na to také myslím, a ne z titulu jazzové sekce, ale když se podívám, co se všechno dělo ve společnosti a ve světě od roku 1880 do roku 1918, tak si to vezměte, a Praha je toho příkladem, ani ne tak Paříž, vezměte si, byl tady konstruktivismus, vznikl kubismus, surrealismus, dadaismus, prostě bylo toho mnoho a všechny tyhle ty třeba jenom v architektuře máme v Praze na 100 metrech nebo 200 metrech čtverečních, Prašná brána, kubistický barák Gočára vedle domu Černé Matky Boží, naproti něco konstruktivistického, prostě bylo to úžasné, ženy dostaly volební právo, začaly nosit kratší sukně, začalo se kouřit, čili to jsou věci dnes samozřejmě směšné, naopak dneska se někdo chce zavrhovat, ale 1880 až 1920 to byla opravdu vrcholová intelektuální éra, bohužel až na tu válku. Jo? A pokud bych chtěl, my jsme se právě v jazzové sekci snažili znovu rozdýchat toto období, protože bolševik ho zakazoval, i když původně to bylo levicové umění. Ale my jsme to nebrali levicové, pravicové, prostě tady to chybí, lidi by to měli znát. No tak jsme vydali dadaismus celý, že od Milana Kundery nebo Ludvíka. No, nebo jsme dokonce vydali od Chalupeckého dvě knihy o surrealismu a tak dále. Čili znova jsme chtěli vyplnit ty díry, které tady byly tím normalizačním režimem nastoleny, no a nevím, nepochopím, proč to někomu mohlo vadit. A já znám... Ten prvorepublikánský odkaz, že třeba vadil. Myslíte v rámci jazzové sekce ještě, nebo... Třeba, že jste se vraceli prostě k té éře, která neměla u minulého režimu jaksi podporu. Víte, musíte ten režim rozdělit asi na několik částí. Ten, který tady byl nastaven po svobodných volbách v roce 46, to znamená
kdy komunistická strana měla číslo 1, pamatuju to velice dobře, a vyhrála to. A druhá éra, která vznikla po pražském jaru vlastně, a ta prostě byla ta nejhloupější, která tady vůbec mohla, mohla být nastolena. Jo? Přitom ale zvláštní je, že řada těchto komunistů, a dneska se říká i zločinců, tyto věci znala a byly vyštudováni v Paříži, v Německu, v Heidelbergu a podobně. Čili to je dokonce to byl a taková vědomá přetvářka a služba režimu. Čili komunisté po roce 48 přešenu to, jak si to dělali ze srdce, z jakési duše, byl tady Sovětský svaz, ale potom, co vzniklo po srpnu 68, tak byl vysloveně kalkul. O vás se říká, že jste dost nesnášel ty normalizační komunisty a v jazzové sekci jste díky tomu byl skutečně ten nejradikálnější v tomto ohledu. Je to pravda? Ne tak docela, protože já jsem byl radikální, pokud sáhli na to, co jazzová sekce chystala nebo dělala. To znamená, že my jsme jako první přišli do velkých sálů s jazz rockem. Hmm. Jazz rock byl zakázán jenom po klubech a jenom se to hrálo, sami to víte nejlíp, asi už jste byli děti, ale to pamatujete. A my jsme to prosadili do Lucerny. Ale jak prosadili? Samozřejmě se to muselo prosadit přes různé důstojníky a inspektory kultury, což byly v podstatě také důstojníci. Ale k tomu se dostaneme. Čili chtěli jsme znova tady oživit určitou sféru. A na jedné jsem měl opravdu zájem, a sice to bylo židovství, judaismus. Já nejsem jako žid nebo vůbec rasista a tak dále, ale viděl jsem, jak je tady potlačovaná celá ta jazykověda, i ten spelling židovský a všechno ostatní, co jenom zavání trochu tím lustigem, tak muselo jít pryč. A teďko já říkám muselo, jenže já znám jména konkrétních lidí, kteří, se kterými se seděl, jako sedím teďko s vámi, protože to byli úředníci, kteří to velice dobře znali a přesto toho Kunderu a další sekali a osekávali a ty Židy taky. A proto já jsem jako se bál, že ten komunismus bude na věčné časy a že nezůstane zachováno nic. A proto jsme vydali třeba v rámci edice Jazz Petit dvě knihy, Hudba z Terezínského geta, jo? A Kat beze stínu, což zase psal autentický Žid, který to prostě prošel Osvětím, tak dále. Čili měl jsem strach, že to, co bylo kladné minule, a měli jsme na to sílu, protože to taky to bylo všechno velice ve volném čase a ještě sledovačky a tak dále a tak dále. A hlavně měl jsem strach, že něco bude špatně a kolikrát jsme překládali některé věci třeba o minimalismu nebo o land artu, to tady bylo absolutně neznámo a překládali jsme to z amerických publikací a časopisů a to my jsme neznali ta slova, ta ještě neexistovala v češtině. Takže my jsme třeba ty překládané věci jsou sice česky, ale není to čeština. Vy jste známý, což jsem podotkl už v úvodu, nejprve jako místopředseda a později dlouholetý předseda jazzové sekce. Vydávali jste spousty informací o hudbě, o literatuře, o výtvarném umění. Spolupracovali jste s řadou výtvarníků, fotografů, divadelníků, hudebníků, především jste alternativní scény, překladatelů, spisovatelů a tak dále. Ale pořád jste balancovali a bruslili na tenkém ledě na té hraně legality činnosti jazzové sekce. Jak bylo pro vás obtížné uhrát to dost dlouhou dobu v nějaké racionální poloze a udržet tu organizaci v chodu? Dávalo to hodně práce? Bylo tady určité intelektuální zázemí, ne snad v rámci jazzové sekce, ale před tím, co vyprodukovalo Pražské jaro v uvozovkách. A celá ta změna po roce 45 vlastně začala překvapením nad pavilonem, bruselským pavilonem, kde Československá socialistická republika byla nejlepší. A proč byla nejlepší, protože ti, kteří vytvářeli, tam dávali většinou kumštíře, kteří byli částečně zakázaný v oblasti skla,
samozřejmě výtvarna, designu, architektury, a tito lidé vytvořili bruselský pavilon, my jsme se stali slavnými a najednou se tady začal měnit vkus. Nastoupil latex, ten hrozný latex, se stěny prostě malovali tou jednou barvou, ne válečky, kdy se ničily staré dřevěné nádherné lékárny do těch kubík, do těch čtverhraných sektorových a tak dále. Jo. Zase opak dostali, stejně to intelektuálno tady neustále viselo a my jsme z těchto lidí potom i čerpali, i když nebyli v jazzové sekci přímo, jsme čerpali jejich moudra, protože jsme byli mladí jako vy, vlastně něco mladší. To byl například Ducháč, Míla Ducháč, Pepik Škvorecký, Lubomír Doruška hlavně, jo, a tak dále. Čili ta éra, to je statečnosti jazzové sekce, že to vydávala v té době, sice byla hezká, ale přece jenom měli jsme tady už jakési, řekl bych, ne vzory, protože oni se na druhou stranu trochu báli s náma jít do hory, jo. Ale bylo jí třeba, tak vždycky nám poradili a když jsem řekl jméno, oni mě odkázali dál. Čili každý byl tím komunistou nebo tím prorežimním politikem nebo člověkem v podstatě z donucení. Všichni věděli, že to jde jinak, ale přesto všichni hlasovali pro. Jak už víme, tak po nějaké době byla činnost této jazzové sekce, abychom se k tomu vrátili, minulým režimem vyhodnocená jako problémová a stala se předmětem zájmu STB. Sekce měla ale velmi širokou kulturní činnost. Co se v státní bezpečnosti zdálo jako podezřelé, že začala monitorovat aktivity vedení, tedy i vaše, včetně dalších, řekněme, vybraných členů jazzové sekce? A to je, tato otázka je kvalifikována pohledem roku 2020. Jo, ale de facto i ty policisté, i ty STBáci z toho byli otrávení, že museli projednávat věci, které jim chodily ze zdola. A kde to je ze zdola? Ze zdola to byli inspektoři kultury, to byli civilní pracovníci ministerstva kultury, to byly všechna kulturní střediska a podobné spolky. V podstatě, když dostal někdo na vnitr nebo policajt papír, že tam a tam se hrála závadová hudba, třeba spirituálu, kvintet nebo další, no tak má v ruce ten papír a musí šetřit, protože je napsáno, že je to protistátní živly tam jsou. Pak bylo tažení proti dlouhým vlasům, proti všemu dalšímu čemukoliv, co šlo ze západu a podobně. No to ani nebyli iniciátory samotní STBáci, nebo řekl bych ti vyšší důstojníci, mám na mysli tyku desátou zprávu a další zprávy z Davids, ale byli to, řekl bych, úředníci, kteří chtěli nějak vydržet u řemesla. Mohl bych řadu z nich v této chvíli, co tady sedíme, pro vaše rádio jmenovat. A chcete to udělat? Nechci ničit jejich rodiny, nechci ničit další pověsti a podobně. Když oni ničili vás. Ano, prostě já to dělal vědomě, podívejte, mě moc krát varovali. Pane Srpen, nedělejte to, vy to nemáte zapotřebí, hlejte mi, jestli chcete pracovat v zahraničí na ambasádě, můžete být a tak dále, ředitelem tam a tam. Ne, odmítal jsem, dělal jsem to jako svoje přesvědčení, jako děláte dneska vy s rádiem a od toho jsem necuk. Jo. Ale chci říct zpátky k těm STBákům, v podstatě oni byli sami otrávený, že dostanou hlášku, udělejte šetření v rámci někoho XY, protože ten dělá podle dopisu stížnosti občanů protizákonnou činnost. No. A ten policajt už musel, i ten STBák musel nastoupit, musel o tom dát hlášení. Tím, že vzniklo toto hlášení, tak tam byly určité informace, že třeba ten člověk chodí do hospody na pivo tam a tam. To znamená, dostane policie příkaz prověřit účast, kdo chodí do té hospody, s kým se tam schází a tak dále. Či najednou ta pavučina se neskutečně roztahuje a zasahuje do sfér, o kterých ani nevíme. Proto dneska v těch seznamech jsou statisíce lidí a možná všichni občané naší republiky, protože každého se nějak se ten západ
celého ostatního dotklo. Ano. Ta pavučina se samozřejmě rozšiřovala, zvětšovala, napoptnávala. Ty vaše vztahy postupně přerostly v ostrou konfrontaci s minulým režimem. Jaké metody proti vám STB volila ve snaze sekci zakázat, kromě asi obligátních předvolávání na výslechy? Mnoho lidí vám totiž předhazuje vaší spolupráci s STB od ledna 1976, zatímco u většiny spisů spolupracovníků je spisová značka PO, tedy prověřovaná osoba, tak ve vašem případě vám napsali, tu uváděli značku důvěrník a později dokonce agent. Jak se tohle slučuje s vašimi pozdějšími postihy minulým režimem a kriminalizací vaší, kterou vlastně na vás vyvíjela STB? To je takový trošku dvojí úhel pohledu. Je to dvojí úhel, protože jednak pokud jsem byl u výslechu, tak z toho jsou zápisy. Ty zápisy se dochovaly, my v jazzové sekci máme. Jo? Jsou komukoliv přístupný, jsou úředně ověřeny současným režimem. Je tam to velké razítko, uhlopříčně přes to celé. Může si je kdokoliv číst a tak dále. Vždycky to bylo k nějaké záležitosti. Příklad, zakázali festival v Lbrušce. My jsme ho pořádali tady z Prahy, spolu pořádali. Tam nás zatkli. Byli z toho výslechy a tak dále. Jo? My už jsme byli vycvičení, že jsme dostali opis toho zápisu. Dostali jste opis, ale vedle toho zároveň ten opis dostala tajná policie, která má na starosti třeba hudebníky. A tam už to jsou interní spisy, které se týkají toho o nepřátelské nebo přátelské činnosti. To je neskutečný aparát. Čili u policie, kde jsem byl oficiálně vyslýchán, o tom jsou všude zápisy. A o tom, s kým jsem jednal civilisty, jestli byli STB, nebo jestli byli CIA, nebo jestli byla kterákoliv jiná tajná nebo jakákoliv zájmová služba, jasně, tak to nemůžete vidět. Nemůžeme to vidět ani dneska, že jo? Nemůžeme to vidět ani dneska. Řekli by, že je to téměř jaksi horší. No, to jednání, pokud to byly výslechy, tak bylo vždycky vůči mě velice slušné. Žádné máčení snad hlavy do kbelíku s vodou nebo tak dále. Vykání, žádné tykání nebo žádné násilí nebo nějaké výhrušky. Já už jsem byl stejně vyhozen kvůli srpnu 68 k lopatě, čili mě hůř existenčně nikdo nemohl poškodit, že? K tomuto období se v zápětí vrátíme a doprobereme ho. Nicméně přišla sametová revoluce, uplynulo 10 let a vy jste se rozhodl v roce 1999 kandidovat do Senátu za ČSSD v doplňovacích volbách. Jenomže na vás tehdy právě vypukl tento skandál v souvislosti s vaší údajnou spoluprací s STB, registrační číslo 25280, vedený v kategoriích důvěrník v letech 79 až 82 jako agent a roku 83 jako důvěrník. Na 151 schůzkách jste měl podat celkem 299 zpráv. Ovšem Městský soud v Praze rozhodl 13. prosince 2000, že jste byl ve svazcích STB vedený neoprávněně. K dalšímu soudnímu sporu s Jaroslavem Hudkou se za chvíli dostaneme samozřejmě, ale otázka na tělo, úplně jasně a jednoduše, pokoušela se vás STB lámat ke spolupráci, nebo věděla, že u vás vzhledem, řekněme, k vaší angažovanosti v ČSSD sekci a k vašim kontaktům na diplomaty v tehdejší americké ambasádě, tak by u vás úspěch moc nesklidila, takže se vás ani nepokoušeli lámat STBáci ke spolupráci. Tak začnu odzadu, kvůli americké ambasádě mě ani kohokoliv jiného lámat nemuseli, protože pokud někdo českých zaměstnanců chtěl být, pracovat na jakékoliv ambasádě, holandská, dánská, švédská, tak musel být evidován u státní tajné bezpečnosti, jako jsou evidováni američtí a další diplomaté, kteří tady pracují u nás. To je běžná rutina. Jo. To znamená, že to byla teda k té americké ambasádě, čili mě se nikdo nepokusil lámat, ačkoliv jsem s nima byl až příliš za dobře, a to sice od roku 1964. To neexistoval žádný Havel nebo někdo takový a podobně v tomhletom duchu. A mohu vám říct, že zrovna včera jsem dostal od jednoho bývalého pracovníka jedné americké ambasády krásné PF-ko poslané, jo, a povídání o sobě, jak žiju a tak dále. To já dostávám každý rok, jo, protože oni ví, proč mě to posílají, to přátelsky tady zůstává. A pokud jde o informace, ty předchozí počet schůzek a všeho ostatního, víte, že v této chvíli probíhá
třetím rokem primitivní soud, který se týká urážky, vulgarismu, ničeho jiného. Soud, který by se dal vyřešit u takovéhoto stolu a u dobré kávy. Uh-huh. Jo? Pan Hudka a nikdo z nich nepřinesl jediný doklad o tom, že bych něco takového popsal. Jediný doklad, že bych někomu něco způsobil újmu nebo na někoho něco udal. Jo? A to, co vám říkám, já, protože mám od toho kopie o těch výslechových věcí mohu kdykoliv ukázat, kdybych viděl, že dneska se budeme ptát na toto, tak jsem to vzal sebou a citovali bychom přímo věty. Bohužel toto pan Hudka nepředložil ani jeden z těch důkazů a pan Blažek dokonce napsal, že jsem mnohem vyšší číslo napsal až do roku 89, že jsem spolupracoval a dokonce... Jste byl v 86. uvězněný, v 88. jste snídal s panem Mitteránem, ale vy jste spolupracoval podle něj. Víte, takhle chytře, takhle moudře pan Blažek, badatel Ústavu pro sociální režimu neuvažuje, protože podle něj jsem posílal asi několik set zpráv, dokonce i jako vězeň z kriminále na Borech. Jo? A nedávný titulek v lidovky.cz Srb donášel na Knížáka je velice legrační, protože já jsem Knížáka poznal 5 let po listopadu v rámci televizní debaty a víc ne. Stejně tak se to týká zpěváka, spolkového zpěváka, Vladimíra Mertu. Mertu, ano. Jo? Kterýho jsem viděl poprvé v životě až dávno 5 let, nejméně nebo ještě 10 let možná, bo nikdy jsem spolu, jo? A přesto je titulek Serb donášel na Knížáka. No. To jsou takové ty paradoxy historie, stejně jako s různými církvemi, které se vynořily až po listopadu 89 a tvrdí, že jim komunistický režim jak si sebral majetek a tak dále. Ale vy jste totiž tvrdil, ještě poslední otázka před písničkou, vy jste tvrdil, že vaše spolupráce s STB byla součástí konspirativní hry dohodnuté s členy jazzové sekce s cílem předávat irrelevantní informace. S kým jste byl takto dohodnutý, že budete odvádět stopu STB jaksi pryč od skutečných věcí, které by je mohly zajímat? Protože jednou z těch osob, se kterou jste měli dohodnout infiltraci do STB, byl člen jazzové sekce Josef Vlček. Bylo to tak? Byl to on? Tam jste použil jedno slovo, které jsem neřekl, ale beru ho. Já to interpretuju, já to přímo necituju, jo, tak se omlouvám. Tak, nesmíte zapomenout, že kolem mne bylo 40 osob, nebo přes 40 osob, která měla krycí jména. Všechny ty osoby my máme identifikovaný. Uh-huh. Jsou to prýma lidi, pracovití, který bez nich by prostě nebyla žádná jazzová sekce. Přesto byli evidovaní, což udělá každý režim, určitě to dělá i současný režim, ano. Tak jste evidován vy, tak ano. My dva, co zde sedíme. Takže to je profesionální záležitost. Čili kdybych já, dejme tomu, jmenoval jste Pepu Vlčka, já mu řekl, prosím tě, ne, aby si s těma STBákama něco, nebo co jsi jim říkal, jo? On jim to pochopitelně řekne a já se dostanu zase na index a tak dále. Jasně. Čili já jsem věděl, že to tak je, já mám dokonce jeho tenhle ten spis, jo? A říkám, bylo těch lidí 40, nechci ani jednoho dalšího jmenovat, byste první, jo? No, nechci nikomu škodit, ale protože ty lidi pracovali poctivě a nemůžou za to v podstatě, jo? Ani o tom nevěděli. Respektovaný historik Prokop Tomek v jednom svém příspěvku ve sborníku Securitas Imperii v roce 2003 uvedl, cituji, podle obsahu nalezených zpráv, zejména ze svazků vedených na jiné osoby, předával Karel Srb informace povšechného charakteru a snadno dostupné z jiných zdrojů. Nelze jednoznačně stanovit, že by plnil zadání STB, působit rozkladně proti jazzové sekci a je možné se domnívat, že pravděpodobně chtěl touto svou činností pojistit či vykoupit její další existenci. Konec citace. Myslíte, že tohle přesně charakterizuje nejlépe vaší tehdejší činnost? Tomek, já pana Tomka jako neznám nebo nějak se nestýkáme, ale v podstatě má pravdu, protože pod dohledem byli všichni sportovci, všichni učitelé, celá státní správa. Jo? Jako vy nemůžete o mě v této chvíli vidět, jestli náhodou nejsem člen BISKY. A nesmějte se všichni.
My se vůbec nesmějeme, to bude naprosto vážně. A takže já jsem nemohl vědět, že ten inspektor kultury je ten a ten. A proč ne? Teď, tehdy každý koncert, každý fotbal, každé setkání bylo a do dneška je oznámeno, že bude už kvůli dopravy, kvůli zdravotním problémům a tak dále a tak dále. Já mám dobrých 50-60 takzvaných povolovaček, což byla povinnost při každém koncertu, ale to dělala každá školy, všichni museli udělat povolovačku z těch bezpečnostních a zdravotních důvodů a tak dále, kde se psal repertoár, kdo tam bude zpívat, co kde a jak. Jo. To bylo děláno přes agenturu, ty agentury byly v Praze 2 a s jednou právě zpracoval, byl pracovníkem pan Šimek, který je tady označován, kterého se zmínil. Ano. Ano. To znamená, že on měl v ruce to papír, jak kdyby on se rozhodl, aby ten koncert se nekonal, tak prostě řekne, že to nebude. Jo? Karel Srb, spoluzakladatel a dlouholetý předseda jazzové sekce, je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonová zdraví Vítek a my se k vám vrátíme po písničce, která právě teď se rozeznívá, a po ní budeme pokračovat dál. Dobrý poslech. Karel Srb, spoluzakladatel a dlouholetý předseda jazzové sekce, je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonová zdraví Vítek. My pokračujeme dále v našem povídání po písničce, která právě teď skončila. Vy jste tedy tímto způsobem infiltrací do STB mohli kontrolovat, jaké informace o vás STB získává, co schromáždí. Totiž STB chtěla v 80. letech znovu po druhé definitivně ukončit činnost samotné jazzové sekce a tím jste se dostal mezi mlýnské kameny, jak vybalancovat, řekněme, tyto infiltrační spolupráce a jak udržet existenci jazzové sekce. Důstojník STB Karel Hájek, který je mimochodem také aktuálně souzený obvodním soudem pro Prahu 1, k tomu se dostaneme, tak ten tehdy uvedl, že jste měl tendence k neserióznosti a dokonce STB vás měla varovat, že vaše činnost oživení jazzové sekce začala hraničit s trestnou činností. Svaz hudebníků už chtěl jednou vlastně jazzovou sekci zrušit v roce 80, ale nějak se to nepodařilo, že vlastně, když poprvé se o to snažili. Děkuji, jste první rádio a první sdělovák, který toto překvěle rozdmíchal, protože současný stisk absolutně vynechává veškeré interní zprávy vnitra, které on má, které o nás píšou jako o vrcholové protisocialistické a tak dále organizaci, ne jednou, ale mnohokrát. Máme zprávy agentů, dokonce ze zahraničí, a takovým super dokumentem je zpráva agenta okamžitě anulovat veškeré zprávy podávané nebo nepodávané, obdržené od Karla Srpa, protože je předává americké ambasádě. Nebo to hlas Vídeň ze zahraničí? Ano, byl to hlas Vídeň a máme ten ověřený, důvěryhodný dokument. Poznává identitu hlasu Vídně? Já se s touto identitou setkal před, pozdravili jsme se před minulý týden. Tedy? Byl jsem překvapený ze setkání, kdo to je? On ví, že já vím, že on to ví a oba se tváříme, že se nic neděje. Aha. Takže to bylo setkání, kdy to neprobíhalo tím způsobem, že byste si řekli, aha, tak ty si to byl, kdo na mě. Ne, nikdy. Vůbec ne, protože ten člověk udělal tolik protikomunistické práce, přímo, který to psal na mě, aha, a který mě provalil na druhou stranu, protože to je člověk, který mluví několika jazyky, jo. Nevím, jestli má i občanství české nebo ne. A že to, co on prováděl, bylo mnohem, bych řekl, přes sdělovací prostředky, přes svobodnou Evropu, přes BBC, přes Radio Vatikán, přes Hlas Ameriky, co oni přebírali od něj, tak mnohem víc uškodilo v uvozovkách tomuto režimu, než že mě provalil. Nicméně je pravda, že žádný soud se tímto nezabýval, tímto papírem. Těch papírů podobných existuje tajných několik. Všechny je máme a druhá strana je má taky. A dokonce dochází k tomu, že se objevují falzifikáty, konkrétně na Hudkově webu. My jsme to hlášení o mě přefotografovali z obrazovky, dali to soudnímu znalci a ten vydal soudní prohlášení s pečetěma a tak dále, že jde o falzifikát. To jsme předložili soudu a toho si nikdo nevšímá.
No. To jsou věci. My se k tomu samozřejmě vrátíme podrobně. A jenom abychom doprobrali právě jazzovou sekci, protože ta byla definitivně zrušena, jak jsem uvedl v úvodu, až v roce 1984. STB tedy volila další nátlakovou metodu, a to vaší kriminalizaci, co nám to jenom připomíná. Jazzová sekce prý tehdy připravovala vydání knihy Bohumila Hrabala Obsluhoval jsem anglického krále a z prodeje měla mít nezákonný zisk, a to měla být právě záminka pro vaše potrestání jako předsedy. Na tom vás uvařili, když definitivně zrušili jazzovou sekci, anebo to bylo předmětem té kriminalizace až po dvou letech, to znamená v roce 86? Opět, v archivu máme originály nebo ověřené kopie, názory právníků a jaký tresty máme dostat. Jména právníků, spolupracovníků státní správy, kteří přímo předem rozhodli, do kolika let máme, u mě to bylo 8 let, jo? A další, předem před vůbec zahájením prvého oficiálního stíhání. Kolem toho je obrovské množství, desítky kilogramů materiálů a tak dále. Je zajímavé, odbočím, že do této chvíle nebyly objeveny skutečné organizace, které se zabývaly proti komunistickou činností. Že se míří jenom na STB a neví se o dalších organizacích, kde bylo to epicentrum toho, že to STB to provádělo. Ale epicentra do této chvíle nebyla objasněna. Opět, že máme k tomu věci. Mohli bychom pouštět, nechceme další lidi dělat nešťastný. No. A zpátky, já jsem tu sekci nechtěl uchránit, už to bylo všechno, řekl bych, ztracený, ale ten soud byl rozhodnut předem a došlo k něčemu nevídanému. Vyměnili jednoho z advokátů, pak vyměnili jednoho z přísedících ještě před započetím soudu. Svět se do toho návrhu rozsudku pustil. My máme v jazzové sekci stopky amerických a anglických a dalších výstřižků z největších novin, co se v Československu chystá. Do této chvíle můžeme udělat s tou výstavu obrovskou. A najednou tam se nějak cuklo. Takže nás neobvinili kvůli vydávání něčeho nelegálního, kvůli penězům, dokonce o penězích tam není ani slovo. V rozsudku je napsáno, že naše činnost byla, neodporovala nevím čemu, jo? Ale hlavně je tam psáno, že jsme byli zavřeni kvůli tomu, že jsme neuposlechli příkazu se rozejít, rozpustit organizaci. Či není tam žádný finanční částka, na kterou jsme se měli obohatit, naopak je tam jestli napsáno, že nikdo z toho neměl ani halíř. Že jsme tu stínu práci, kterou jsme odváděli, jsme udělali dobře, že jim měli dát státní podniky, jo? A že jsme de facto, že budeme uzavřeni za to uvězněni, za to, že jsme neuposlechli, že nás civilně správní úsek ministerstva vnitra zakázal. Bavíme se tady o listopadu 1986, jenom bychom upřesnili ten čas, kdy se to odehrávalo, kdy jste byl zatčený a následně jste figuroval v politickém procesu s dalšími členy jazzové sekce a dostal jste nakonec nepodmíněně 16 měsíců. Zpráva z března 1986 hovořila o vaší činnosti kriminálního charakteru a dokonce zprávy o dění v soudní síni, návštěvnících jednání i ohlasech dostával na stůl sám náměstek ministra vnitra Carda i sám ministr Vajnar tehdy. Kdo byl odsouzený spolu s vámi? Tuším, to byl Vladimír Kouřil, Tomáš Křivánek, Juska Skalník, prostě parta mladých nadšenců, kteří figurovali v jazzové sekci? Byli to oni nebo i další lidé? Já nevycházím z údivu, co jako mimo oficiální sféru se všechno ví, jako, takže jste opravdu vaše rádio je dobré. Jo. Ano, je to tak. Na seznamu takzvaných států nebezpečných osob z jazzové sekce, to byl oficiální pojem, je 11 000 občanů této republiky. Protože jazzová sekce měla pobočky po celé republice. Vzniklo to impulzivně, kde se sešla parta, jako jsme my tady a tak dále. A tam vznikla. My máme dneska seznam vliv byl téměř na 80-90 tisíc lidí v republice, co je podle informace, podle vnitra. Čili 11 000 lidí bylo státu nebezpečných, to znamená,
že byli někde evidovaní na tehdejších národních výborech, třeba na odděleních zvláštních věcí, jako nedůvěryhodná osoba. Jo? Z toho byly některé určeny pro případ výjimečného stavu. Bylo to 126 lidí. Nebyli to jenom lidé z jazzové sekce, ale samozřejmě to byli chartisti a nepohodlní, kteří měli být souzeni v případě toho výjimečného stavu. To znamená do 48 hodin buď rozsudek smrti, nebo doživotí. O tom se také nikde nepluví a existují o tom jako podklady, protože tam jsou jména, která dneska jsou na indexu, nebo naopak jsou tam jména, která by tam měla být a nejsou tam. Jo? To je jako dopis Pragováku, tenkrát to má. Jo. A takže je tady fůra věcí, které jenom jsou dílčí. A teď si představte soud, o kterém hovoříte, kdy vás soudí mladá soudkyně, která byla jmenována loni v prosinci panem prezidentem, asi v rámci 13 dalších soudců, sympatická dáma, a ta má rozhodovat o věcech, které se udály 40, 50, 60 let dozadu. Ta se neumí ptát a ani neví, jako vy se neumí ptát, jo? Mohla by vědět, jsem řekl špatně, ale ta škola jí to nenaučila. Či až se budete zabývat vzděláváním a školstvím, zejména v oblasti dějepisu. No, tak, no je ta nová generace těch soudců stejně tak jako prolomování Benešových dekretů v rámci rodu Valderode, tak to také soudili mladí soudci, kteří už nejsou jaksi zatížení tou minulostí a nemají tu průpravu, co se dělo vlastně v rámci i toho historického kontextu. To znamená, že oni to neřeší. To je ta nová generace soudců, kteří už soudí jinak než ta, řekněme, generace před nimi, která ještě věděla, o co šlo. Řekl bych, že tam že existuje ještě mezigenerace, kterou byste v neděli potkal u nějakého kostela. Vy jste tady zmínil chartu 77. Charta 77 je považovaná za jakýsi základ opozice proti minulému režimu, ale prý i charta 77 filtrovala, aby v ní nerozhodovali lidé z vaší jazzové sekce a do prověrkových komisí preferovali bývalé předsedy KSČ a různé kádrováky bezpečnostních složek a tak dál. Je to tak, protože u mnohých to bourá takový ten mýtus vznešenosti a patosu charty 77. Jo, to jsou takové paradoxy historie trošku. Lite, mně se zdá, že jsem do vašeho rádia přišel proto, abych vás chválil. To snad ne. To už by bylo podezřelé právě. K té chartě já zuřím. Charta je reakce na helsinské dohody. Všichni víte, kdo dělal helsinské dohody, vznikaly po 68. roce, 73. a 70. a dále. Závěrečný dokument helsinských dohod podepsalo kolik? Asi 60 prezidentů celého světa. To znamená Husák, Brežněv, Honecker, prostě celá komunistická plejáda. Jo. V rámci helsinských dohod je takzvaný koš číslo 3. Tento koš se zabývá lidskými právy. Jo? A na to nedodržování zcela správně zač upozornil jak ten Vaculík, tak ten Havel, tak ty kluci z činoherního klubu a vznikla tady charta. Čili gro, basic, základ té charty je v těch helsinských dohodách a nedodržování těch dohod komunisty. Horší nebo zajímavější je ta věc, proč to propuklo všechno až 17. nebo už 17. listopadu 89, ale na to se ptát nebudete. No, já myslím, že lidé si mohou dost věcí domyslet i z toho, co povídáte, i z toho, o čem máme třeba i jiné pořady na svobodném vysílači v rámci sametového podvodu. Ale vy jste se po propuštění, když se tady vrátíme ještě do toho období, abychom pokračovali, vy jste se po propuštění z vězení opět zapojil do činnosti jazzové sekce, takže vás těch 16 měsíců v tom vězení rozhodně nezlomilo, vy jste pokračoval dál a o vás je také známo, a to byla medializovaná informace, že jste se v roce 1988 zúčastnil spolu s dalšími disidenty snídaně s francouzským prezidentem François Mitterrandem při jeho návštěvě Československa. Vzpomenete si třeba na průběh toho setkání? Jaké byly vaše dojmy třeba, o čem jste diskutovali při snídani? Detailně, já jsem o tom dokonce napsal takovou knihu a tak dále, ale zpátky, během... Je taková krátká snídaně a taková dlouhá kniha. Ne, jsou i v ní i obrázky. I další věci, ano.
Kriminál je neskutečně dobrá škola a lituji, že jsem tu školu neměl v 18 letech. Lituji toho, že jsem nedal tehdy na Petra Cibulku nejstatečnějšího z těch statečných jiného, než je Petr dneska, Petr mi promine, nebo na doktora našeho. No. A takže vrátil jsem se velice tvrdé, ale proč třeba mě nepustili po 3/4 výkonu? Mm-hmm. A já vám řeknu proč. Mezitím tady chytrá parta STBáků vymyslela akci s názvem Clean. Ta je neskutečně šikovně rozpracovaná na lidské city. To znamená, že se hodí mezi disidenty nebo odpůrce režimu. Kdokoliv dostává ze západu, kdokoliv má ženské, kdokoliv chlastá a tak dále. A tak Clean... Rozkladná činnost. Rozkladná činnost. A proto oni mě nepotřebovali, protože já bych pokračoval v té jazzové sekci a potřebovali vytvořit organizaci podobnou, ale pod jejich plnou kontrolou. A skutečně stanovy této organizace vznikly. 4 členové výboru jazzové sekce vlastně vypracovali. Odsouhlasili si, že až já budu propuštěn, tak nebudu moct být předsedou ani snad členem. Musím být úplně odsazený, to samé se týkalo, myslím, Josky Skalníka. A měla tady vzniknout úplně jiná organizace, která nakonec tady vznikla po listopadu, nebudu ji jmenovat. A to by mě zrovna zajímalo, říct se na opozice. Ta organizace teďko dělá to velice dobře. Musím říct, že... Takže se vymanila z toho vlivu jaksi tajných služeb nebo zpravodajství, protože oni se jí nevzdají, i když je to po listopadu. Tak na to téma se jim ptát nebudu, ale mohu říct, že třeba to byla otázka na mě z vašeho rádia. A jak na ní odpovíte? Já na ní odpovím tak, že 2 dny po propuštění jsme se sešli my výbor v jednom tajném vozovkách bytě a tam mě oni řekli, že hodlají založit to a to, že udali stanovy takové a ty stanovy, já je mám, jsou vypracovány velice profesionálně. Na ty ani jeden z nich nás neměl. Jo, do takových detailů až zbytečných, ale je to tak, jo. Musí být tak dneska. Představte si to, co nemuselo být tenkrát, tak musí být dneska díky Evropské unii. No a já jsem rovnou řekl, ne, já držím jazzovou sekci. Joska Skalník řekl, já jdu s Karlem. A ty si představte lidi, se kterýma, který u mě vyrostli, co říkám osobně, jako v krátkých kalhotech, všechno ostatní. Jasně. A prostě my jsme se z toho bytu rozešli v noci ve 2 skupinách. Já a Skalník a tady a ta druhá, jo. Aha. A bylo to, také je to taková, je to takový stařecký až sentiment, jo. No a prostě tím pádem STB zjistila, že se toho srpa stejně nezbavějí, tak tu novou organizaci, kterou hoši chtěli založit, nepovolili ani v odvolačce, ale povolili už nový režim a říkám, dělej to dobře, jsem rád, že jsou, jo, Bůh chráň, jo. Ale tyto začátky velice páchnou zradou, neskutečnou zradou, takže vám řeknu, že i ve svých 83 letech jako jsem takový trochu jako na ně nazlobený. Karel Srp je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte stále náš pořad, ve kterém budeme pokračovat po další písničce. Od mikrofonu a zdraví Vítek. Přeju vám hezký večer. Hostem u nás na Svobodném vysílači zůstává stále Karel Srp, spoluzakladatel a dlouholetý předseda jazzové sekce. Přeskočíme tak trochu 20-25 let do roku 2013. My jsme skončili před písničkou v roce 1988, těsně před listopadem nebo kolem listopadu 89. Teď se ocitáme v roce 2013, abychom postoupili dál. Vy jste v únoru 2013 zorganizoval soukromou oslavu pro tehdy ještě neúřadujícího, ale už zvoleného prezidenta Miloše Zemana. A v tom též roce 28. října vám prezident Miloš Zeman udělil medaili za zásluhy. Tohle stoupenci pražské kavárny asi mohli jenom těžko vydýchat. Dnes je módní nenávistně plivat na prezidenta Zemana, na Babiše ideálně, aby se zařadili do těch správných kruhů. Prostě patří to k tak nějak vyžadovanému bontonu těchto kruhů pražské kavárny, ale jak se třeba vypořádáváte s tím, a to by mě docela zajímalo, že Miloš Zeman byl jedním z prominentních členů
prognostického ústavu za minulého režimu, zatímco vy jste stál na té druhé straně barikády. Ten týž režim vás věznil, zatímco teď prezidenta Zemana podporujete. Nevylučují se tyto dva pohledy navzájem? Ne, jste přísný, jste velice přísný. A já se s Milošem Zemanem znal 20 let předtím, než se stal prezidentem. To je od roku 93? Ještě dřív. Ještě dřív, a dokonce on v prognostiáku nedělal za to táči, ale myslím měsíc potom, jo, nebo takhle, to nehraje roli. A vždycky to byl chytrý chlap a vždycky řekl, když mluvil, tak byl opatro výš než my. Jo. O mně on třeba říká, od Karla jsem nikdy neslyšel žádný názor. Jo. A má pravdu, protože ten nejlepší názor má on. Já si se mu chci jednou odpovědět a ty jsi slyšel nějaký názor od Rusnoka. Jo. Ale čili bereme ho jako statečného rétorika, chytrého člověka, který se hodí, a hlavně on té funkci prezidenta se dopracoval cestou, jakou by se měl dopracovat ke své funkci každý občan této republiky. Začal prostě jako podržtaška někde u sociálních demokratů, šel postupně výš a výš, až po ředitele, ani snad ředitele ne, ale v rámci té partie šel vejš a vyš. Všechno on si odchodil, odsloužil a udělal. Jo. To je pravda. Jo. V tomhle tom duchu. Čili tak bych si i představoval jeho nástupce, že ten člověk taky vyroste a pak jako ví, o čem mluví, a hlavně jak rozhoduje. Jo. To, no. Já jsem Miloše Zemana viděl rozčílenýho za ty desítky let pouze dvakrát a mohu prozradit, že když je rozčílený, tak mluví potichu. A to je to nejhorší, co vás může potkat. Aha, takže tichý Miloš Zeman rovná se rozsudek smrti. No, tak ještě horší, nebo rozsudek života. Vy jste dokonce spolu zakládal Sdružení přátel Miloše Zemana, z něhož se potom stala Strana práv občanů Zemanovci, kterou Miloš Zeman v roce 2010 vedl do voleb. Chtěl jste se tehdy reálně uchytit v politice, anebo jste jenom přispěl svou rukou k dílu, ale nechtěl jste nějak výrazně působit v politice? Především to Sdružení přátel Miloše Zemana nebylo politické, bylo vysloveně kamarádské, jo? Jako vznikají kluby Karla Gotta a dalších. Vysloveně apolitické. Vy jste nevěděl, co se to překlopí potom. No, a chci jenom říct, a výborně, to jsem rád. Čili začali jsme takový fan klub jeho, víceméně. Jasně. Prostě kamaráčov. A měli jsme takzvanou radu moudrých, to byla 21, která nám v tom sdružení jako pomáhala, víte, jak u těch spolků bejvá, že a to všechno ty srandy kolem, a to ti moudří furt toužili potom, aby byla strana. A že ten Miloš musí být, a on nechtěl. On říkal, nedělejte z toho stranu, ať jsme furt dál spolek jenom a tak. Opravdu. A tak. Až byla zase jedna schůze, kde bylo i šampaňské a chlebíčky. Zajímavé, ale zase hrálo to roli. A tam teda rovnou řekli Miloši, jako sdružení chce, aby se založila strana. Jo. A on už toho měl plný zuby. Řekl, dobře, ale já se vás každého zeptám jednotlivě, jestli souhlasíte, aby vznikla strana nebo ne. Jo? A jak u toho dlouhého obdélníkového stolu seděli, já jsem seděl takhle po pravici Miloše a po levici seděl Mirek Šlouf, tak on začal, ukazoval na jednotlivé a každý, ano, strana, ty, strana, Augustin z Olomouce, no já nevím, já se možná zdržím, všichni, a takhle už to bylo jistý, že bude zvolená strana, a už šampaňský bouchalo, ještě nebylo otočený to hlasování, jo, a už ta strana jako vznikla, ta radost, bude vznikl to, no, a já jsem byl ten poslední, jo? A on mi říká, Miloš, jako teď ho slyším, a ty, Karle, já nevstoupím, já si počkám, až se všichni vrátíte do Sdružení přátel Miloše Zemana. No, takže byl ten váš názor, který Miloš Zeman postrádá třeba, jako první názor třeba. Říká, že nemáte žádný názor.
Zdržím se komentáře. Dobře, radši váš názor, zdržím se. To je takové trošku alibistické, jo, v politice. Já jsem v podstatě antizemanovec, když to... Já bych měl mluvit na ty letní, proč já nemluvím na ty letní? Zařiďte to, prosím vás. To je fakt. Zařiďte to přes ty západní, přes ty Němce z pohraničí. Mimochodem postoupíme dál o několik let, protože 19. ledna 2017 vás prezident Miloš Zeman chtěl jmenovat na pěti leté funkční období členem 9členné etické komise České republiky pro ocenění účastníků odboje a odporu proti komunismu. Tato komise funguje při úřadu vlády a vyřizuje odvolání žadatelů o osvědčení příslušníka protikomunistického odboje, pokud neuspějí se svou žádostí u ministerstva obrany. Tehdy vaše jmenování odmítl podepsat expremiér Bohuslav Sobotka ČSSD, ale proti vašemu jmenování protestoval například Miroslav Vodrážka z Centra pro dokumentaci totalitních režimů, ale dokonce i jazzová sekce, i samotná etická komise. Jednalo se o následující bývalé aktivisty a členy výboru jazzové sekce. A je budu jmenovat, protože se zaslouží, když se pod něco podepsali, tak si to zaslouží. Vladimír Kouřil, Tomáš Křivánek, Čestmír Huňát, Ivan Prokop, Marcela Krčmářová, Vlastimil Krčmář, Eduard Krčmář, Vladimír Lisoň, Vladislav Krbůšek, Petr Růžička, Marcela Raková, Lenka Nováková, Vladimír Gistr, Ivan Plicka, Roman Hruška a Alena Prokopová. Jak jste prožíval to období? Překvapily vás takové protesty a vymezování vůči vaší osobě? Protože já jsem si třeba všiml, že tu figuruje Vladislav Kouřil nebo Tomáš Křivánek a ti právě byli spolu s vámi odsouzení a poslaní do vězení v tom roce 1986, jak jsme řešili v minulém vstupu, tak to mě celkem překvapuje, že se teď proti vám vymezují. Jak si to vysvětlujete? Nevysvětluji si to, já to mohu doložit fakty, to znamená několika vázacími akty osob, které jste právě jmenoval, jimi psané dokonce, slibující věrno socialistickému zřízení a tak dále a podobně. A nejsem tím překvapen, protože na jedné schůzi Ústavu pro studium totalitních režimů, která byla veřejnosti přístupná, kde byli také oni a já jsem tam byl, Joska Skalník a další, na mě vykříkli z davu na vaši otázku. To máš proto, že máš rád toho Zemana. Už jsme doma. Tak. Takže je to takový v podstatě cejch, když se někdo hřeje na výsluní přízně Miloše Zemana, tak je onálepkovaný jako ten špatný. Je to tak, no a bohužel lidé budou vzpomínat, až tady on nebude, bude se, jak to u českého národa bývá, dneska se vzpomíná na Masaryka, vzpomíná se na Beneše, na Háchu a všechno ostatní, že jo. Čili ten náš charakter, rozhodnou volby, jak všichni jsme zajedno a to je všechno, no. Vy jste totiž v tomto období pronesl velmi trefnou řeč, cituji: jsou to kariéristé, jenže my na ně budeme pořád dohlížet, ať si z nás nechtějí udělat nepřátelé, nebo my je tak rozmázneme od Pitharta až nevím kam. Nebudeme si brát servítky, máme tu materiály proti každému a pro každého. Konec citace. Tohle myslím, že charakterizuje celou éru polistopadových politiků z leva do prava. Je jedno úplně, jaká partaj to právě je. Co třeba takový Daniel Herman, bývalý ministr kultury za KDU-ČSL a právě ex-ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů, má i on nějaké kostlivce ve skříně vedle tradiční kolaborace, řekněme, se sudetoněmeckým landsmanšaftem, tak má i on nějaké, řekněme, škraloupy? Hermanova éra je obecně dost tragická v rámci ministerstva kultury, ale pokud jde o první část vaší otázky, jak jsem řekl, já nechci nikomu škodit a nebudu dát nikoho... Tak vy se ale musíte zase na druhou stranu bránit. Víte, mě se to nijak nedotýká. A díky tomu, že jsem například pozván před vaše rádio, proč je nepozv třeba Český rozhlas nebo jiný rádia, nebo proč dají titulek Srb, nedávný poslední titulek, Srb zřejmě udával i na knížáka. A já jsem knížáka viděl poprvé v televizní debatě 5 let po listopadu. To samý Vláďa Merta, jo? Absolutně to nechávám plavat, páč to jenom zdržuje v práci a pokud budu existovat jako instituce, jako je vaše, tak vůbec, jako vůbec nemám strach, že by se to tady nějak obrátilo ve prospěch sudeťáků nebo někoho takového.
Vy jste totiž, a to mě velmi zaujalo, vy jste jmenoval třeba Petra Pejdharta, což mě zaujalo, protože Petr Pejdhart sloužil u pohraniční stráže, což by tady nebylo v Československu nic tak zvláštního. Ale Petr Pejdhart tady byl ve funkci takzvaného politruka, tedy zástupce pro věci politické. Jednalo se konkrétně o útvar policejní stráže Malacky, výcviková jednotka pro pohraničníky. Prostě ultrakomunista jak řemen. Měl jste třeba tohle na mysli, když jste jmenoval třeba právě Petra Pejdharta? Ne, tohle se na Píťu dovídám poprvé. Aha. A zírám, ale budiš, tak byl to kluk, který to dostal rozkazem třeba, jo, a měl vzdělání, on jako skutečně jako vzdělán je a tak dále. A vemte si ale ještě jinou věc. Proč Pejdhart, proč si nevzal Havel Pejdharta na hrad hned? A tyto věci, jo? Či to už se dostáváme na začátek dnešní vaší debaty, vlastně kdy se půlili, kdy se lámaly ty ledy, Havelovi kamarádi, nekamarádi, bývalí kamarádi, a co kdyby mě vystřídali, jo? Tak dále. Jo? O toho se nikdo nechce dotýkat, protože to zavání pomluvami, respektive dotýkali bychom se toho my někteří, co něco malinko někde jsme někde viděli, kdyby se toho nechytil bulvár a neudělal z toho nějaký krve prolití a tak dále. Říkáte pomluvami, ale tak vy jste ročník, který právě lecos pamatuje, a my musíme čerpat z těch vašich vědomostí, než ještě, promiňte mi to slovo, a než ty starší ročníky vymřou takzvaně, a nebude tady nikdo, kdo by poskytoval ty paměti, ty důkazy vlastně z té éry, z té doby, kdo by pamatoval ty různé kamarády, podrazy, donášení. Dotkl jste se teda největšího, myslím, polistopadového maléru, protože dneska se nelže tolik, ale vynechává. Jo, aha. Ale vynechává. Cenzura tichem. Ano. Jo, to znamená, že vychází knihy, třeba teď k listopadu vyšlo přes 20 knih, aspoň, nebo možná ještě víc, jo. A když to jenom prolistujete, tak zjistíte charakter toho autora, čili hodně věcí je vynechaných, což je děsný malér a je to úplně zbytečný. Jo? Je to zbytečný, protože z těchto informací budou čerpat autoři další, opisovat jeden od třetího, od pátého, a nakonec se úplně tohle to všechno zamázne. A nakonec se to zrecykluje a tak různě profiltruje, že z toho bude podstatně úplně jiný příběh, než byl třeba právě. Ano. Což se dělá třeba u druhé světové válce, kdy ty starší generace, které jsou ještě starší než 40 let za minulého režimu, tak druhá světová byla ještě o cosi dříve. Tak už i teď probíhají zkreslování. Hejte, já se budu rouhat, já opravdu to pamatuju, ne, že jsem byl na světě, ale pamatuju to třeba, když byla domovní prohlídka kvůli partizánům v Heidrichiádě. Obrovský strach, že jo, bylo děsného něco, všechno, každý den v Neměhnách vycházely sloupečky, kdo byl zabit, popraven ten den. Tam bylo 5 let, že, tehdy? Jste 37. a Heidrich 42. No, ano, a tam bylo přímo, my ty i ten noviny máme do dneška, možná, že čerpám teď z těch původních tisků, ale pamatuju tu prohlídku, pamatuju. Čili křesní jméno, příjmení a zaměstnání. A vedle toho byl odstaveček, kde chcípla nějaká, nebo já nevím, kde se tamhle nenarodil chmel třeba. Jo? A vedle toho černý sloupeček byly popraveni. A to chodilo každý den v novinách. A teď si představme toho některého z těch partizánů, když tohle viděl a musel to každý den číst a věděl, že Němci budou tak dlouho popravovat, dokud se někdo z těch partizánů nepřizná. Jo? A takže to vzal na sebe, nevzal, u vozovkách. Historii byl určen Čurda, který ani nevěděl, že ty jeho kamarádi jsou ve sklepě v tom kostele třeba. Jo? A že byl skovaný ve sklepě někde v jednom domě, ten dům nemá sklep třeba. A takhle, jo? Či jsou ty věci, ze kterých se čerpá dál a dál, či máte pravdu, že se má na ty věci jaksi trochu vzpomínat, ne, že vzpomínáme mi na Rakousko-Uhersko, ale zpátky k té Heidrichiádě. Pamatuju domovní prohlídku, jako by to bylo, nevím, před týdnem. Přišli teda uniformování guten tag, partizánen, nein, danke, auch wiedersehen. A odešli. To byla u nás, jo, ten strach a to všechno předtím, potom, furt, jo, denně popravený, sloupky, všechno děsný. Pamatuju domovní prohlídky STB u mě doma, jo, celou řadu jsem jí měl. Jednou jsem nebyl náhodou doma a to chodívalo osmičlené nebo sedmičlené komando plus jeden jako nezávislý člověk, jo. A můj syn je tak seřval, že se zuli
oproti mně dneska a dělali domovní prohlídku v ponožkách. Umíte si to představit, že by dneska rozhodčího, který ho válej na asfalce svázanýho, nebo že koupila kabelku tamhle někde v Pařížský s adespoutama, že by někdo se zůl dokonce a tak dále. Jo, no, řekl jsem v úvodu, že se budu rouhat, čili prostě taková je historie. To jsou takové ty historické paradoxy, protože proti vám třeba toho 17. ledna 2017, kdy jste byl nominován do té 9členné rady, etické rady, tak proti vám vystoupil člen rady Ústru Michal Uhl. Ten má co říkat, když je synem levicového politika a někdejšího člena KSČ Petra Uhla a současné ombudsmanky Anny Šabatové, ta rodina Šabatů, Jaroslav Šabata a tak dále, taky ty studentské pětky, které v 50. letech oznamovaly studenty, kteří s něčím vybočovali proti minulému režimu. Ale myslíte, že se stáváme rukojmími těchto kruhů pražské Havlérky a Pravdolásky, složené z mnohých disidentů, kteří byli v 50. a 60. letech minulého století členy KSČ, za všechny jmenujme třeba dlouholetou členku KSČ Jiřinu Šiklovou, stejně tak Věru Čáslavskou, Vlastu Chramostovou nedávno zesnulou například, tak tady byla členkou KSČ, nebo dlouholetého člena KSČ redaktora Rudého práva Jiřího Rumla, Petra Uhla, významný levicový politik, toho jsem tu jmenoval, který byl členem KSČ a jeho syn je členem Rady Ústavu pro studium totalitních režimů, to je nehorázná drzost. Dále třeba Vladimír Dlouhý, Vladimír Štětina alias agent Plavec a tak dále. Mohli bychom tu jmenovat většinu skoro nebo dost polistopadových politiků a teď všechny tyto osoby si zmonopolizovaly média a požívají jakýsi morální kredit u jim nakloněné části společnosti. Proč tak tvrdě vystartovali zrovna po vás? Jak si to vysvětlujete? Vy jste tu situaci popsal přesně, lépe už to nejde udělat. Jo? U mě je to samozřejmě vztek i nenávist, že jsem spíš levicovýho nebo zemanovského charakteru, ne levicovýho, ale podobně, nebo že s nima nechodím na pivo. Jo? A bohužel tito lidé, těm patří 21. století a pokud tady budou rády a sdělováky vašeho charakteru, tak k tomu nemusí dojít tak brzo. Já doufám, že vydržíte co nejdýl a prostě, že vám doufáme, že i po dnešním pořadu vydržíme dost dlouho na to, abychom to mohli odvysílat. Ale mně se třeba i docela líbí právě ti dnešní moderní hrdinové. Třeba jako bývalý rektor Karlovy univerzity, profesor Tomáš Zima. Ten byl mezi lety 83 až 90 členem KSČ. Tam vstoupil dokonce v 17 letech vstoupil do KSČ. A na jaře 89 byl tehdy Tomáš Zima na fakultě všeobecného lékařství posluchačem 4. nebo 5. ročníku, ale hlavně předsedou SSM, čili Svazu socialistické mládeže, na celé fakultě s adresou kanceláře v ulici Na Bojišti, viz například svědectví tehdejšího spolužáka jeho doktora Petra Potužníka. A potom se stal rektorem na dlouhá léta Karlovy univerzity. A nikdo proti tomu neřekl ani ně, ani popel. I když byl také členem KSČ naprosto vědomě od 17 let, těm všem angažovaným studentíkům na té Letné, a nejenom na té Letné, ale i na všech fakultách Masarykovy univerzity, já nevím, Palackého univerzity, Karlovy univerzity, na všech klíčových fakultách i v Plzni, nikomu to vůbec ale vůbec nevadilo. Ale řada dalších dnešních pokrytců, kteří v 50. letech minulého století stáli v těch svazáckých stejnokrojích, na těch tancích nebo na těch traktorech a vyřvávali odtamtud ty budovatelské básničky, agitovali pro rozhorávání mezí a zestátňování. Tak ti též lidé seděli v redakcích a zakazovali třeba ty Jaroslavy Foglary, vezměme si třeba Ivana Klímu, který napsal posudek, na jehož základě Jaroslav Foglar nesměl několik let psát, protože měl podle Ivana Klímy buržoazní názory a mohl by kazit tehdejší budovatelskou mládež. Tak tihle všichni lidé jsou dnes hrdinové, ale jenom proto, že v roce 68 prohráli boj o moc s jiným křídlem komunistů a byli na 20 let odstaveni od moci. Kdyby boj o moc vyhráli oni, tak by oni byli těmi budovateli šťastných zítřků. Jo? Já chápu, že 20 let pobytu někde na kotelně u vodních staveb nebo u geodézie nebylo nic příjemného, ale byli tam jenom proto a jenom proto, že prohráli boj o moc s jinými komunisty v roce 68 uvnitř KSČ, ale to je přece nečiní automaticky lepšími než ty druhé komunisty, jo, tu druhou partu komunistů, prostě patřili do jednoho z křídel komunistů a měli by se k tomu postavit čelem. Jenomže dnes prostě mají ty správné styky, správné konexe, kámoše a jsou vykreslovaní jako hrdinové. Vždyť to je tak neskutečně
pokrytecké dnes? Já nevím, že to nikomu nedochází pořád. Víte, letos v květnu to bude 75 let, co skončila druhá světová válka. 75 let Evropa žije v míru. To je něco neskutečného a celkem chápu část mladé generace, že prostě jí to nezajímá, nebo já nevím, že už si zvykla, že něco takového není, jako jsou nálety a výjimečný stavy a zatahování rolet a podobně. Čili i komunistická strana měla svoje vývojové etapy a například my k tomu 75. výročí, na který se zřejmě všechny sděluváky vykašlou, děláme výstavu replik plakátů z druhé světové války. Na těchto dnech jako makáme. A budou to plakáty jak spojenců, tak plakáty sovětské a z protektorátu. No. A z plakáty sovětské to bude Samjaj Srpa kladivo, jo. Většinou portréty Stalina, vlastenecké věty a podobně. Byly v té chvíli nutné a byli asi věděli, proč se to dělá. Stejně tak Američani, stejně tak třeba možná Poláci, ani ne. No. Takže vývoj té komunistické strany měl taky nějaké etapy. Myslím si, že v tuhle tu chvíli, kdyby Sovětský svaz nebyl jednotný a všechny státy se nějakou silou nedali dohromady, silou, říkáme, že ty státy byly, sami si taky chtěli trhnout, že ano, tak prostě ten Hitler to všechno převálcoval. Převálcoval, jasně. Čili my vystavíme prostě normálně plakáty, na které bude Josef Vissarionovič Stalin a nejenom to. My pustíme vůbec poprvé i nahrávku, kdy Stalin děkuje spojencům za pomoc při vítězství nad Japonci a vůbec nad německou armádou. To různí ti Skripalové a Novičokové, tak to velmi rádi uslyší, třeba Velké Británii, taky spojenec Churchill. A velmi rádi uslyší hlášení Levitana o porážce fašistů u Stalingradu, když on govorí Moskva dne a tak dále. Skutečně z toho jde jako síla i strach. To jsou právě ty paměti, které je třeba uchovávat a publikovat. To je fajn, že se tohle chystá. Ale ono zase, když se bavíme o těch různých érách a etapách a fázových nebo vývojových fázích těch stran, jako třeba například z komunistické strany, jejich dějinách, tak zase nebyl komunista jako komunista. Třeba takový František Kriegel třeba, který se podílel na interbrigádách, šel bojovat do Španělska ve 30. letech minulého století v občanské válce za demokracii proti fašistickému Frankovi. Tak tento jediný člověk, František Kriegel, v sobě jako jediný našel odvahu a hrdinství a odmítl podepsat moskevské protokoly o okupaci Československa sovětskými vojsky. Takže je nutné posuzovat individuálně, když nás havlisté peskují, že paušalizujeme s migranty třeba, ale zároveň oni rádi paušalizují v rámci KSČ, tak tato paušalizace už na etnu nevadí. Třeba Pavel Kohout, který se k tomu postavil skutečně čelem a odmítl všechny ty trafiky a prebendy, které by se mu mohly nabízet, protože on cítil díl spoluviny nebo spolu z odpovědnosti za ten režim, který v 50. letech probíhal. Takže ono je skutečně nutné vážit slova a detailně se obeznámit s každým tím jednotlivým případem. Ale když se vrátíme do současnosti, myslíte, že se tady jednalo v tom roce 17 o protesty proti vám samotnému? Už jsme si řekli, že jste měl jakési Kainovo znamení v podobě přízně prezidenta Zemana, což samo o sobě stačí. Samozřejmě kvůli přízni Miloši Zemanovi, jo? A já jsem na to hrdý. Takže podobně jako média se střelovala třeba Petra Hájka nebo Láďu Jakla, s tím jsem měl taky rozhovor mimochodem u nás na Svobodném vysílači a tehdy šlo ve skutečnosti o mediální lynč Václava Klause, tehdejšího prezidenta. Takže to byl něco jako váš případ v podstatě, ale o půl roku později 21. července 2017 vás navrhl Miloš Zeman znovu jako nového člena Rady Ústavu pro studium totalitních režimů jako nástupce po zesnulé Naděždě Kavalírové. Proti vám se vyslovil
třeba také historik a bývalý ředitel ústavu Pavel Žáček, ale 8. srpna 2017 vaše jmenování odmítla senátní komise na svém veřejném zasedání. Tušil jste z předchozích reakcí nejenom z kruhu politiků, ale i různých kariéristických aktivistů, spolků a tak dál, že tato nominace také nevyjde? Víte, to jsou vznešené názvy spolků nebo povinností. A v podstatě v nich sedí stejní čtyři lidé. Pan Žáček, Petr Blažek, Miroslav Vodrážka a z Tehlík bývalý historik od armády. Jo? A ono to vypadá, že to je to vydáno nějakým státním orgánem, ale ve každém tom orgánu jeden z nich sedí a tyto věci vypracovává. Či je to stejné pero pod různými hlavičkami. Konec konců, oni místo mne nevzali ani Lenku Procházkovou, chartistku. Jo? Takže vidíte, že tam je to opravdu jako zaklíněný. Karel Srb, spoluzakladatel a dlouholetý předseda jazzové sekce, je hostem na Svobodném vysílači. Vy stále posloucháte náš program a po písničce půjdeme do posledního našeho vstupu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný poslech. Hostem na Svobodném vysílači stále zůstává Karel Srb, spoluzakladatel a dlouholetý předseda jazzové sekce, se kterým se povídáme tak různě, nejenom o životě, ale i o jeho působení v rámci jazzové sekce, kde figuroval dlouhá léta, figuruje jako předseda jazzové sekce. Jak jsme se tu bavili o těch bývalých komunistech, kteří jsou dnes považovaní za hrdiny, tak v Ústru jsou dva orgány. Jeden orgán je Rada Ústru a druhý Vědecká rada Ústru. A právě třeba v té Vědecké radě Ústru se jednoho času objevil Vilém Prečan. Vilém Prečan je historikem, který působil po celá 50. léta minulého století v akademickém prostředí a jeho specializací byly dějiny dělnického hnutí a dějiny komunistické strany. A potom v Německu otevřel dokumentační centrum s velmi cennými archivními materiály. Takže on nejprve z toho režimu čerpal velké výhody a potom byl nějakým způsobem vytěsněný, tak odešel. Byla to jeho volba, jeho rozhodnutí a potom vykonával velmi užitečnou práci. Tak na něj nebudeme pohlížet skrz prsty, ale faktem je, že se později stal členem Vědecké rady Ústru. Přestože byl také velmi konformní s komunistickým režimem v 50. a 60. letech. Takže kdo tu představuje, nebo kdo si tu hraje na tu autoritu, která bude určovat, kdo byl lepším komunistou, může do Ústru a kdo horší komunistou, tak do Ústru nemůže, jak onehdy říkal ministr Kocourek za ODS, když komentoval členství v KSČ Vlastimila Tlustého z ODSky, jo, tak kdo podle vás představuje tu autoritu dnešní? Je vůbec nějaká? Pro mne jsou to nové informace, co říkáte, a já myslím, že mnozí to dělají kvůli výplatní pásce. To je asi pravda. Ta výplatní páska asi u mnohých znamená existenční možnosti, jakým způsobem se udržet, právě i mnozí, kteří se rádi vidí v té telce, ty rodiče a frajerka, když ho vidí, jsi dobrý, jsi v té telce a říkáš tam ty svoje rozumy, a tak ono se jim to líbí a prostě oni jsou rádi, že můžou být vidět a můžou být slyšet, a ty peníze jsou takovým příjemným bonusem k tomu asi. Velmi příjemným. Víte, já se těmto světům vyhýbám a de facto do těch funkcí jdu, ani nevím, že za to někdy peníze jsou, nebo jak to je, jo, ale vím, že prostě bych asi k tomu trochu jako pamětník mohl něco říct, jo, i když bych mohli by si toho trochu aspoň vážit, že je tam nějaká staroba, která to pamatuje, protože oni rozhodují o věcech, u kterých nebyli, o kterých neví, který si pletou. Prostě je to někdo dost nekvalifikované, když ten Blažek napíše, že jsem vlastně i během kriminálu posílala svému řídícímu důstojníkovi informace. Jo. No. Tak to jsou právě možná ty dnešní autority, bohužel. Ale možná si vzpomeneme právě na tu kauzu a to bude jako poslední naše téma, která se odehrála v roce 2017 a v podstatě se tahne až doteď 3 roky. Kdy jste podal žalobu na Jaroslava Hudku na ochranu osobnosti. V tomto procesu vás zastupuje advokát Adam Černý, mimochodem, který dříve zastupoval třeba Petra Nečase anebo doktora Davida Ráta, se kterým jste měl také rozhovor tady ještě na Svobodném vysílači, ještě předtím, než ho náš zločinecký syndikát poslal do vězení. Pro ty, kteří si už nevybaví, o co přesně šlo tehdy, protože Jaroslav Hudka vás tehdy označil za udavače, což jste si přirozeně nenechal líbit, nebo jak to vlastně bylo?
Celá věc vznikla výstřižkem, který jsem zachytil a byl tuším v Lidových novinách někdy v roce 2002. A sice, že Hudka odešel za hranice a že se těšil, jak se to policajti nedoví, jak jim zabává za hranicema, že jim utek, a zatímco oni to policajti viděli jako první, uvedl. A nechali ho jít do Holandska nebo kam on šel. Jo, ale že jako přitom my máme v této chvíli, co tady sedíme, máme doklad, kdy on si žádá o vystěhování z důvodu diskriminace. Aha. Máme na druhý papír týden potom, že informuje generál Tušin Cerda, ministra Weiner, prostě sekretária pana ministra o tom, že má zažádáno on a jeho manželka. Obratem mu sekretariát rozhodl vyřídit bez problémů. Jo? To znamená, že on mohl odjet s manželkou, i s autem, i s majetkem. Ale on předtím ho dělal hodně pokusů, o kterých se zase nemluví a my máme doklady. Například on odmítl se zúčastnit tzv. Přehrávkových komisí. Vypadá to ošklivě tento název, ale my jako pořadatelé jsme to potřebovali, protože když jsme žádali agenturu, aby ta kapela u nás vystoupila, agentura nám to potvrdila, tak my jsme viděli, že ta agentura aspoň přijde. A kolik bude chtít peněz. Jo? To bylo všechno úředničené. A zároveň tyhle ty papíry pochopitelně kontrolovala policie, jestli tady třeba nejsou nějakým co. Jo? Ale bylo to takhle, že těch papírů, takzvaných povolovaček, to dělali všichni, museli a tak dále. A taky to byla záruka pro nás, že skutečně, opakuju, přijde ten muzikant, že nám tam zahraje. No. A aby se dostal do té agentury, tak musel se jim ukázat aspoň a zahrát jim něco, umí. Jo. Hudka, vlastníme dopis Hudkův, kde komisi sděluje, že to o rok odkládá svoji účast této komisi, až bude kvalifikovanější. Máme dopis. Aha. Jo. Aha. Zároveň se začal stýkat nějakým způsobem s estebáky, protože máme záznam přímo Hudkových výpovědí. Takhle, on hrál a hrál dál a tím pádem hrál na černo. Ano. Což by nevadilo, jako amatér můžete, se mohl hrát zadarmo, ale. A on jim kasoval peníze. Jo? Pochopitelně ty, co to vybírali, ty dlaňovky všechny, jak to známe jako muzikanti, tak nikde neevidoval, neodváděl daň a neměl na to právě nárok, protože musí být pod agenturu. Třeba jsem, budu hrát zadarmo, ale jsem jako Jaroslav Hudka, umím na kytaru, tečka. Scháníte kytaristu, jo, měli bychom tady tento výběr a řekli vám agentura koho a tak dále. Je tady ten Myšík, koho chcete a tak dále, že jo. A čili Hudka bral peníze na černo. Zavolali ho na výslech. My máme zápis ověřený z toho výslechu. Jsou teď takový počerněný papíry těch mikrofiší. Jo. Ale orazítkovaný, že pravost, jo, kde on udal asi 6 lidí, od kterých dostává na černo peníze. Kde ty lidi bydlej, kde je najdou. Kdo mu produkuje gramofonové desky, kdo mu to vyřizuje. Prostě kdo ho bere do rozhlasu, jo? Kde má jako mít další vystoupení, což není ale nic tajného, kde má vystoupení, pač stejně ten pořadatel o tom musel žádat dát na plakáty, to nebyla nic, jo? No. Ale hlavně kdo mu dává ty peníze, jo? A 400 korun jsem dostal od pana Palase, ten už byl v emigraci zrovna, jo? A tedy podepsáno, četl a souhlasí na každém papíře Jaroslav Hudka, jo? To máme. Potom on tím pádem se dostal do toho hledáčku taky estébáků a on se rozhodl, představte si, on disident, a jako já jsem ho viděl 3x v životě, musím dodat. On šel na u soudu, ne, ještě? Ne, po čtvrté. Jasně. On šel, tohle je důležité, ale on šel na ústřední výbor komunistické strany Československa, na centrálu, na epicentrum té jedovatosti tady, jo, uh-huh. Na nábřeží, uh-huh. Do tiskového odboru a řekl jim, že jim nabízí časo, že jim bude vydávat časopis pro děti, pro mládež teda, jo, že chce být šéfredaktorem a v případě, že to nepůjde, tak si půjde stěžovat na Orbis, což je sice podřízená, to byla vrcholová ideologická organizace pro noviny a pro knihy Orbis, jo. Ta byla hlavní, která vydávala soudružskou literaturu, jo. I další vedle to, jo.
a že tam bude prostě šéf a že chce být šéf redaktorem tohoto časopisu. A to si vyžadoval na tom UVKSČ. Samozřejmě ten v tom oddělení, kde tohle žádal, tak to byl agent, ten pochod z KSČ. Ten napsal o tom hlášení. Tehdy já tady tolik a tolik hodin mě navštívil a udělal v Sobotku, jakou informaci ten Hudka vlastně chce, že chce jít, že chce být šéf redaktorem, že to zařídí vydávání a tak dále a tak dále. A jak mají postupovat. A vy máte k dispozici tu svodku? Ne, my fotku ne, máme ten spis, máme ten spis. I s razítkem, že je to platný, jo? A on ho zná taky přeci, jo? Čili tam máte v kolik hodin, jestli je ta informace důvěrná nebo nedůvěrná, kdo byl svědek, jaký je jméno, krycí jméno těch lidí a tak dále. A totiž 14 dnů předtím Hudka podepsal souhlas o spolupráci s SEB. Ten souhlas my podepsaný nemáme, jo? Ale tam to vychází a oni se toho lekli na UVKSČ, protože žádný komunista, člen strany, nesměl být soudně trestán jako člen strany. Pak mu to členství třeba odebrali ve vězení, ale v žádném případě o tom, i kdo bude agentem, i spolupracovníkem, rozhodovalo UVKSČ z celé republiky. Představte si to, ty 100 000 jmén a všechno ostatní. A Hudka přijal jméno, krycí jméno zpěvák. To taky máme, jo. Čili v tom hlášení toho agenta, že tam přišel kvůli tomu vydávání časopisu, je, že agent zpěvák a tak dále. Oni se lekli a dali to na starost, vznesli dotaz na 10. zprávu STB. 10. zpráva STB to byl vrcholový ideový a vůbec praktický orgán, který měl v řadu odděleních první v zahraničí, cestování, hlídání diplomatu a všeho ostatního. To byl vůbec nejvíc vrcholovej. Jo. A tam on byl vedený, čili na UVKSČ se lekli a zeptali se 10. zprávy STB, jestli můžou teda Hudkovi to místo nabídnout. To znamená, že by Hudka musel vstoupit do komunistické strany, aby mohl být šéf-redaktorem. Ano. Jo? Tohleto. No. Čistým vědomím, že má krycí jméno a že mám už prostě to jde za sebou, šel na UVKSČ žádat ten časopis. Jo? Tam se ptali 10. zprávy. Jo? A tam byl jeden chytrej důstojník. Je po smrti kapitán, já ho poznal jako kapitána Bach. Ten nám rozehnal několik koncertů. Jo. Nechal rozehnat, jo, ale on tomu velel vzadu. Jo. To byl chytrej, velice pozor. Všichni tyhle ty na 10. zprávě chytrý lidi. Nejenom vzdělaný, museli mít ruský školy a tak dále, ale i IQ a znalý situaci. Jo. Pač měli přístup, tak dostávali americké noviny, všechno ostatní. Nebylo nic absolutně utajeného. Svodky z těch špionážních záležitostí, všeho. Je to ohromná agenda. A takže tam byl ten kapitán Vach, to byl pérák, ten mě dělal tolikrát výslechu. Jo. On věděl, on je totiž to znal. To bylo ty druhý vaše rádio. Vlastně. To bylo opravdu koumácky. Jak přišel Vach, tak jsem věděl, že prostě ten se mnou cvičil, jak to. A či to byla ta nejvyšší. A najednou tam skončila ta Hudková žádost. Jo. A došlo k tomu, že on to zamít. Na jedné straně, a to si Hudka zažádal o to vycestování legálně. Ne, že zamával na hranicích s Bohem, goodbye, Čechoslovakia. Absolutně o tom jsou doklady. Jo, to, jo. Ten sekretariát ministra vnitra dal příkaz podřízeným generálům, zase zpráva pasů a víz, zase to máme originálně podepsaný. Jo. Žádáme o vyřízení žádosti té a té, tak dále. A to už nezní tak dizidentsky, tak jako... Celý ten způsob trval 8 dní od podání žádosti. Takže oni mu odmítli jako šéf-redaktora tuto funkci. Ano. A následně on si zažádal o... Buď tak, nebo to bylo souběžně. Nebo to bylo souběžně, jo? Jasně. Tak, no. To jsou čili Hudka udělal velkou party. Tam moje kamarádi, že na té party byli. Já mám zprávu domovnice, jaká ta party byla, jestli báci se ptali. A on řekl, jo, bylo to, zápis o tom, ano, mluvila, jo, jméno, krycí jména, tyhle záležitosti. Všeho toho je moc. Celá ulice byla hlídaná v tu chvíli, co on bydlel. Jo. A tak to, čili to byla veřejně známá věc, hlas Amerika.
Ameriky o tom. Všichni jsme věděli, že pane bože, Hudka odchází pryč, jo, celý absolutně, jo. První, mám zprávu hlášení agenta Michal se jmenoval, zase oficiální všechno. Hláš ten dělal Havla Vaška, jo. A Michal hlásí, tehdy a tehdy Václav Havel telefonoval do Švédska emigrantovi Palasovi. Sděloval mu, že Hudka chce emigrovat, jo. A Palas mu vzkázal Hudkovi, on je blázen, ať proč jde do Holandska, ať jde do Švédska, tam je to lepší, jako jsem já, jo. A to je v tom zápise, to všechno vám můžu předložit, jo, všechno. Tam kdy tajný důvěryhodnost a všechno, kdy od kolika hodin, jak a tak dále, všechno ostatní, jo. Ty hlášení mám několik potkat, další hlášení u týdenního agenta, člen redakce Suprafonu se potkal s tím a tím a říkám mu, hele, potkal Hudku. Říkám mu, prý chceš emigrovat? No, já budu emigrovat. A prosím tě, to je chyba, když ti chystají desku teďko v Suprafonu, je to třetí, čtvrtá deska, jo. Ne, já chci jít pryč, jo. Zase hlášení o toho agenta, či to věděli všichni, absolutně. To byla veřejně, to bylo něco jako dejchnutí demokracie, že může vycestovat člověk, rozumíš? Tom, a jaký pak tajný, prostě co od tohleto, se vší parádou ujel, jo. Ale pozor, zároveň máme papír, že o tom, v kolik hodin překročil hranice a tak dále, a jak to bylo, jo, všechno bez problémů, a že ten svazek se ukládá na 10 let do archivu. Tak 10 let mělo uplynout v roce 89, myslím, 79, myslím, no, uh-huh. Je to máme, to uh-huh. Přesně. Načež v roce, ne 5 let potom, nebo 6 let tady vznikla, byla založena 13. zpráva STB. Máme její stanovy. A ta byla určena pouze k aktivování našich špionů na západě. Výslovně jenom se týkala špionáže, kontrašpionáže. Ne kontraspionáže, špionáže našich venku, jo? Aha. Jak má, co se stane, když špion zradí? To znamená rezidentury, jo? Ano, přímo paragrafovaná znění jsou to, jo? Přesně, prováděcí pokyny, příkazy, jo, všechno utajené a tak, ale říkám třeba, co když jako se dojde k provalu, jak se zachová, jo? V tom případě se provede to. Aha. Vymakaný, legislativně vám řeknu radost. A najednou tam máme příkaz k oživení svazku Jaroslava Hudky. To ten hlupák ale ví. Já už mu říkám Jarda, když jsme se viděli třikrát v životě, jo. A prýma měl jsem ho rád a všechno ostatně, jako bylo to dlouhý vlasy, nosil krásný, já už jsem byl staroba, že jo. A byl to náš člověk, jako prýma, fajn, jo. No. A já nevím, co blbne, že uteče za hranice, že tam chtěl zamávat, ale srp to na něj prásk, no. Tak to jsou věci tady. Takže on byl aktivovaný v podstatě v Holandsku, jako... To jestli byl aktivován ten svazek, to nevím, ale máme definice, že byl otevřen, že byl dán příkaz k otevření, oživení toho svazku. A za jakým účelem se to provádělo, k oživení svazku? To já nevím. To nevíte? To nevím, jo, ale to znamená zřejmě, když jste byl cílovou osobou v nějaké zájmové, co? Třeba byste zajímal jako rozhlasák, OK, ale už jen zajímáte jako rozhlasák, tak to dáme do archivu, jo. Aha. A najednou bohu, když se stanete novým, třeba ještě vyšším rozhlasákem. Jo, to je zajímavá osoba, podíváme se na to, oživíme to. No a svazek se otevře znova. Ne tehdy byl otevřen, jo, a pracuje tak a tak dále. Jo. Abychom se vrátili k tomu soudnímu procesu od roku 2017, tak tento soud na rozdíl od Pražského městského soudu v rámci verdiktu vyneseného 13. prosince 2000, tak tento soud zkoumá i další archivy, které byly zpřístupněné až od roku 2007, kdy vešel v platnost zákon číslo 181/2006 sbírky o Ústavu pro studium veřejnosti a archivu bezpečnostních složek. V tom se ten soud vlastně jakoby liší, že má k dispozici mnohem více materiálů než v tom roce 2000. Jak byste se k tomu vyjádřil? Protože na jedné straně vás viní ze spolupráce s STB, Jaroslav Hudka a jemu podobní tyto kruhy, a na druhé straně výhrušky od STBáků, záměrné provokace, odsouzení a nakonec vězení. Takže se člověk chtě nechtě musí ptát, jestli režim zavírá svoje agenty, tak o čem ten soud vlastně je?
potom? Pomineme-li příkaz agenta Hlas Vídeň, o kterém jsme tady hovořili, a další podobné, těch je hodně, tak k tomu mohu říct, že za 3 roky, co ten soud se panem Hudkou probíhá, se těším na chvíli, kdy konečně přinese ten můj doklad. Tento doklad. Dokonce to před budou to dva roky, co to dostal příkazem v takzvaném koncentrovaném řízení. To znamená, že do 30 dnů musíte ty důkazy předložit a víc už nic. Já čekám, kdy konečně aspoň jednu zprávu přinese. Dosud se tak nikdy nestalo. Jenom vychází z nějakých dojmů, že to mohl říct, mohl udělat, mohlo se stát. Když tolik jich existuje a publikuje to Blažek v novinách, stovky, 151 schůzek a tolik a všem ostatní. No, jo. Jednak to nebyl, to byl civil, to v tu chvíli najednou, kdybych já se na mě prasklo, že jsem v Ubisky a vy jste seděli se mnou, tam máte průšvih někde, jo? Víte, to jsem já v Ubisky, víte to, nevíte to, já to taky nevím, jo, a tak dále. Jo, a jo, takže, a co o mě kdo napsal, kde? To byly kádrový spisy, to měl každý zaměstnanec podniku, kde bylo kádrový oddělení, že jo? Jasně. No, čili, pokud já čekám, další soud má být, tuším, 21. ledna, kde skutečně on musí přinést doklad, kde ten Karel Sir prostě udává. A teď, co je to udávání? Udávání podle slovníku je taková činnost, kterou někoho poškodíte, nebo cíleně ho chcete poškodit. Jo. Čili já jsem na to zvědavý, já se na to těším. Proč to neudělá takovou dobu? Bude to zajímavé. Takže filozof a publicista Miroslav Odrážka a historik Petr Blažek, kteří byli předvoleni Jaroslavem Hudkou jako svědci, tak oba zatím nedodali žádné jasné důkazy o vaší vědomé spolupráci s STB. Třeba, že vyčíslují počet zpráv, které jste měl dodat na 299. Tolik zpráv, tak obrovská agenda a ani oni zatím nedodali ani jednu. To je hodně zajímavé. No Štirlic by mi záviděl. Vy jste mladý, ale to byl známý NDRácký špion Štirlic. Jo, v seriálu v televize, co sledovala celá republika, celá východní Evropa. Štirlic. No, čili čeká na ten papír a kežby. No. Uvidíme, jak se bude vyvíjet toho 21. ledna tohoto roku. Každopádně, myslíte, že aktuálně souzení STBáci a můžeme je konec konců jmenovat. Byli to Zbyněk Dudek, Jiří Šimák, Karel Hájek, Jaroslav Marisko a Rudolf Peltan. Tak těchto 5 příslušníků bývalé STB jsou těmi skutečnými organizátory akce a sanace, anebo se ten plán urodil v hlavě někoho jiného a ten soud může provalit mnohem víc, protože oni si budou chtít zachránit kůži, krýt záda. A tak klidně označí ty skutečné organizátory akce a sanace. Takže to může být ještě docela velký průlom a hodně zajímavé. My jsme se tady o tom, já to prozradím, bavili trošku před vysíláním a právě jsme říkali, že oni vlastně nebyli ti mostci, kteří tu asanaci jaksi spustili a prováděli. Oni byli otrávení často, že to museli provádět, ale ti, kteří je úkolovali, vlastně byli daleko výše a ty by mohli prozradit, protože oni je znají asi, že? Především nikdo neznáme přesné znění, paragrafované znění akce a sanace. Jo? A jenom všeobecně ví, že to mělo být vynucení se k nějakému vycestování. Vidíte, Hudka vycestoval třeba jenom na kus papíru. On neměl ani pas, to jsem neřekl. On jenom měl papír o to, že může opustit Československou socialistickou republiku. Napsáno na A4 prostě nějakým stroji. A to ukázal celníkům a tam mu zasalotovali. A nejhorší je, že co němečtí celníci? Ty zasalotovali taky a pustili ho. Rozumíš, jo? Či tady musela být nějaká nadnárodní dohoda. Jasně. Jo? V tom. Čili nikdo nevíme přesné znění a sanace, aby se to mohlo. Tohle byli normální dělníci, kteří dostali rozkaz, když tam a sebe, že? To, když on měl, kdyby měl službu někdo jiný, tak tam bude jiný jméno. Jo? Pochopitelně. Jo? Čili tohle tady jdeme po výkonných lidech, ale Mahler je v tom, co jste říkal, té druhé části, že kdyby ti to, co byste jmenoval, promluvili o KBčkách, to jsou konspirační byty, ve kterých se scházeli už s agenty, jo? Jde také o způsob, typ informace. Je to směšné, že Hudka třeba jmenuje, že jsem někde měl informovat to, co bylo na plagátech všude. Pač každý umělec, který u nás vystoupil, chtěl plagát, pochopitelně, že jo? To nebyly tajné věci, jo? A tak dále. Čili oni můžou jmenovat své
operativce, pokud je nechtějí krýt. To znamená hlavy, ve kterých to vznikalo. Ale hlavy, ve kterých to vznikalo, zase vycházely z ideologických podkladů členů jakési strany někde. To znamená, že tam ti ideologové rozhodli, že tohle je závadová činnost. A pak to šlo níž a níž. A tím se vracíme úplně k prvému pořadu našemu, a sice ten zdroj veškeré té špíny, která tady byla, byl na ministerstvech a na ústředních orgánech. Já přímo znám osoby fyzicky, který napsali prostě vždycky hrozný hodnocení, třeba na publikaci o E.F. Buriánovi, co jsme vydali, o Living Theatre, prostě o všech knihách, jo, prostě něco neuvěřitelného. Jo. Oni byli povinni udělat charakteristiku té knihy, co jsme vydali. Tak to napsali, nabouchali. Kdyby tam napsali, je to prima, nikomu to neškodí, výborný, tak to byla výborná věc, jo, ale oni napsali opak. A my ty listiny dneska máme tady hlášení. Čili tyto mozky nikdy odhaleny nebudou. Tohle jsou jenom výkonní dělňasové. Jasně. Jo? Prostě to je šmíra. Jo? No. Možná, když se blížíme tedy ke konci našeho rozhovoru, zeptám se vás, jaké písemné důkazy vlastně Ústav pro studium totalitních režimů potřebuje k tomu, aby někoho označili za agenta, spolupracovníka nebo důvěrníka, cokoliv. Potřebuje vůbec nějaké certifikované doklady? Já vím, kam míříte. Zatím nemají nic. Míříte k té větě, co má ústav toším ve svých stanovách nebo v nějakých nařízeních. To znamená, že oni mohou označit za spolupracovníka kohokoliv, aniž by proti němu měli nějaký papír, jeho podpis nebo co, kohokoliv z nás tří můžou označit, a nevyrovnáte se z toho, protože to stanovisko ústavu pro studium. Ano, té autority takzvané. Té autority. Jo. Či to je neskutečná prostě sviňárna. Podívejte se, Němci, druhá světová válka, miliony mrtvých, něco hroznýho. A Němci udělali tlustou čáru po 20 letech nacismu, jo, v tom roce 45, 55, 65, že všechny činy spáchané během druhé války se anulují, nebo takhle, jo. Ty se možná nějaký ty vykřičený, ale prostě udělali tlustou čáru, kdo byl fašista, kdo nebyl, jo. Nebo kdo byl v NSDAP a podobně, no. A my tady máme 30 let nějaký lustrák, jo, sporný, no. A dokumenty nikdy nemůže mít ten orgán, to jsou jenom odposlechů, z přepisů odposlechů, oni mají snad asi 10 kilometrů z tohohle. A tyko, já jsem začal s tím, že tady jsou orgány, které jsou do dneška neobjasněny, až naopak se zabývaly tou činností antikomunistickou, myslím, jako, který jejich archivy se nikdy nenašly, nebo no, archivy, to jsou dokumenty. Čili kdyby šli po těch orgánech, organizacích, tak by zase přišli na nějaké souvislosti, co kde a jak, ale jednoznačné, opakují, udání je činnost, když někoho poškodíme, vědomě ho poškodíme, a to je tečka. Takže musíme rozdělovat mezi udáváním a výslechem. To jsou naprosto dvě odlišné věci. Výslech, to není udávání. Přesně tak. To nedělá dobrovolně, že jo? Ano. Výslech bych nazval spíš vysvětlením. Jo? Ano. Ano. A my všichni v jazzové sekci jsme měli speciální školení sami mezi sebou, jak se máme chovat při výslechu. Aha. Přesně, absolutně naši právníci, a dokonce jsme byli, ta naše úzká parta, tak 12, 15, 18 lidí se sešla a my jsme tajně přímo udělali dokonce takový dvoustránkový papír. Žádám opis, to musíte mu říct dopředu, jo. Podepisuje se to zásadně na konci textu, ne na konci stránky, jo. Jak dlouho smí trvat výslech, co kde a jak, podle jakého paragrafu. Prostě tohleto, my jsme všichni znali, tohleto. Nás to učil doktor Průša a dokonce to došlo tak daleko, jako, že diplomati z americké ambasády byli vyjevení a žádali to školení taky. Takže my jsme ho v jednou bytě jednoho pracovníka amerického prostě dělali školení, my, jak se mají chovat, co čeká dizidenty u výslechu. No, skončilo to samozřejmě whisky, jo, takže to byl jak výslech do takový. No, čili každý z nás, jak oni a tak dále, věděli, jak se mají podepisovat, co kde a jak. Jasně. Co je čeká, že s ním byli pouze 48 hodin ve vězení a tak dále, nebo pak musí být vznešleno obvinění a teda, a teda, a teda. A musím říct, že tato STB přísně dodržovala zákony a stanovy té doby, protože oni měli obrovský strach z inspekce ministerstva vnitra. Inspekce ministerstva vnitra, to byly ty nejhorší
zločinci pro samotný mitráky, protože ty po nich šli. Jak to, vy jste si tady chybně uvedl svoji hodnost, vy jste tady tohle, vy jste měl udělat správně tohle, vy jste mu nasadil pouta, aniž k tomu byl nějaký důvod. Já mám dojem, že se jim říká prasečí štětiny, ne, ve slengu, tímto inspektorům, ne, pro mě jste tady vnitra. Já jsem chtěl říct svině. Jo, tak tam to rozlišení asi není tak úplně jasné a kontrastní mezi těmi vnitráky a bezpečáky, řekněme, nebo zpravodajci některými. No. Ale já bych se vás zeptal na poslední otázku, když byste měl porovnat současný a minulý režim. To je taková ta klasická otázka, kdybyste měl porovnat ty dva režimy, protože vy jste si v každém z nich, jste si prožil určitou etapu vašeho života. Myslíte, že se současný režim stylizuje do systému tvrdého kádrování, dělení občanů na občany první a druhé kategorie, mnohem většího než režim minulý, že v současnosti je to kastování společnosti skupinami Pražské Havlérky a Pravdolásky daleko intenzivnější, než prováděli sami komunisté? Je daleko větší, ale můžeme si to za to nestát, ale my sami. Proč jim to dovolíme? Že jim to dovolíme, že jim to trpíme, že to respektujeme vůbec. Jak je, jo? Oni strhnou vlajku z hradu. Vyšlej tam, jo, prostě a dostanou pokutu a nevím co a tak dále. My sami jsme takový, ale já se bojím spíš těch směrnic Evropské unie, které chodí a různé takové obezličky a najednou to zákonodárství, že by nebylo československý, ale prostě pocházelo z Bruselu. Dost takový, či Brusel liády, já se velice bojím, jsem proti vůbec a takže ta doba bude taková jenom, jakou si uděláme my, ale fakticky musí se tady být jako dohlížecí správný systém, jo, a musí se o tom mluvit třeba přes vaše rádio. Jak jsme si pověděli, dnes se skupinami havlistů a pravdolásky snaží rozdělovat společnost v rámci nějaké nové ultraortodoxní aplikace rasových zákonů na občany první a druhé kategorie. První kategorie jsou samozřejmě oni, druhá kategorie všichni ti, kteří mají odlišné názory než oni. Podle těchto kruhů je špatné paušalizovat migraci, homosexuály nebo cikánskou problematiku, ale už není špatné paušalizovat otázku KSČ, ve které mnozí figurovali dlouhá léta, buď byli vyhození po roce 68, kdy stáli v obrodném procesu na tom špatném křídle KSČ Dubčekových reformistů, ale jiní komunisté figurovali v KSČ do prosince 89. Karel Srb možná udělal v životě nějakou malou chybu, ostatně kdo z nás nějakou chybu neudělal, že? Ale zcela určitě jí stonásobně celým svým dílem a celou svou prací odčinil, vyvážil. A ovšem, dnešní bývalí komunisté se pasují do role autorit, které společensky znemožní kohokoliv, kdo jim nevyjádří bezmeznou úctu a nepokloní se jim, loajalitu, podporu. A tyto kruhy Pražské Havlérky začínají rozdělovat společnost na občany první a druhé kategorie. Podívejme se na různé servery typu Neovlivní, Forum 24 nebo Hlídací pes. Jak nám známkují a škatulkují, kdo je hodný, kdo je zlý, kdo je proruský, kdo je Putinův agent, kdo je konspirátor, kdo je třídní nepřítel. Přesně tentýž rukopis. Přátel starých pořádků bolševického starého myšlení, rudého práva v 50. letech minulého století. Jenom znamenko je jiné, ale ideožvásty jsou naprosto stejné. Stejné ideodiverzní jednotky, stejný plíživý kontrarevolucionáři, stejné mandilinky bramborové. Opět rozdělují společnost na občany prvního a druhého řádu. A do té druhé kategorie přesunuli třeba i Karla Srpa. Mohli jste si, milí posluchači, utvořit svůj vlastní obrázek, kdo kam vlastně patří, kdo je prach sprostý pokrytec a kdo svá slova myslí zcela vážně a dokáže stát rovně, nekřivit páteř a nehrbit hřbet ani tehdy, ani teď. Poslouchali jste rozhovor s Karlem Srpem, předsedou jazzové sekce. Pane Srpe, já vám moc děkuju za náš dnešní rozhovor, velmi inspirativní, který donutil, doufejme, hodně lidí k zamyšlení a těším se, že třeba u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme příště. Děkuju a těším se. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete zavítat i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio a tady prosím klikněte na tlačítko odběr v pravé horní části obrazovky, abyste odebírali naše pořady a nezmeškali jste tak žádnou z řady našich premiér. To by bylo všechno od mikrofonová travý Vítek. Já vám přeju příjemný zbytek dnešního večera, příjemně strávený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Těším se s vámi opět příště naslyšenou.